Dobrý den, hlásím se s dalším videotestem notebooku, ve kterém bude hrát hlavní roli tenhle sympatický prcek od Asusu. 13-palcový model U36JC se vyznačuje především nízkou hmotností a tloušťkou a vysokou výdrží na baterie. Zaujmout tak může jak firemní, tak i domácí klientelu, ale o herní stroj se nejedná. Sice obsahuje přepínatelnou grafiku Nvidia GeForce 310M, ale ta si s novějšími hrami neporadí a i ty starší zvládne spíše s nižšími detaily. Jak už jsem zmínil, tím zásadním je mobilita daná rozměry, hmotností a výdrží akumulátoru. Tloušťka se pohybuje v rozpětí od 19 mm v přední části po 30 mm vzadu, což je dáno mírně vyčnívající baterkou. Notebook ale působí velice subtilně a podíl na tom má i hmotnost, která činí pouhých 1,66 kg. V kombinaci s malým napájecím adaptérem se jedná o snadno přenosný počítač, který vás na cestách nebude brzdit ani svým výkonem. Uvnitř je mobilní i3 na frekvenci 2,5 GHz, 640 GB pevný disk s 5400 otáčkami za minutu a 4 GB operační paměti. Co se týká konektorové výbavy, naleznete na těle počítače vše důležité a až na umístění audio konektorů jsou porty i dobře rozmístěné. Na levé straně je umístěna dvojice grafických výstupů, jedno ze tří USBček a napravo pak dostatečně vzadu umístěná síťová karta, čtečka paměťových karet a zbyla dvě USBčka. U jednoho z nich je vyraženo logo SuperSpeed, ale o USB 3.0 se nejedná. To mají až vyšší konfigurace s procesorem Intel Core i5 a poznáte je podle standardního modrého vnitřku. Drobnou výtku si zaslouží konektory pro sluchátka a mikrofon, kde mohou kabely překážet při práci s myší. Jistě jste zaregistrovali, že na notebooku schází optická mechanika nebo ESATA. O čem jsem zatím nehovořil, je hlučnost chlazení. A to je další skvělá vlastnost tohoto notebooku. Za všech okolností zůstává ventilátor chlazení tichý a při kancelářské práci je téměř neslyšný. Svůj podíl na tom má jednak dobře zpracované chlazení, ale také použití disku s 5400 otáčkami za minutu. Celý povrch počítače se při práci mírně zahřívá, což nemusí každému vyhovovat, ale je to daň za nehlučné chlazení. Spodní strana obsahuje dvířka kryjící vyměnitelné komponenty a akumulátor s kapacitou 83 Wh. Díky němu můžete s notebookem pracovat okolo 8 hodin při využití kancelářských aplikací nebo téměř 5 hodin sledovat film. Nyní se podíváme pod dvířka. Zde se nachází operační paměť v podobě jednoho 4 GB modulu a do neosazené pozice můžete přidat ještě jeden modul. Uživatelská výměna disku není možná a museli byste šroubovat daleko víc. Celá konstrukce je z tvrdého plastu, příjemného na dotek a notebook tak i přes nízké rozměry působí pevným dojmem. Pevnější mohlo být jen výko displeje, které směrem k prostředku nemusí vždy vyhovět náročnému zacházení. Nejedná se ale o nic zásadního, spíše se dá říct, že průměrné pevné výko displeje neodpovídá nadprůměrně kvalitní základně. Výko displeje je umístěno na dvou plastových nohách a klouby jsou zapuštěny do základny. Úhel otevření to zásadně neomezuje, i když není možné jej sklopit úplně. Displej má rozlišení 1366 na 768 bodů, a to na úhloptičce 13 palců. Podsvícen je LED diodami a maximální jas je dostačující. Minimální úroveň podsvícení by potom mohla být nižší, především pro práci v noci, kdy nemáte v místnosti jiné osvětlení. Podsvícení můžete také úplně vypnout kombinací kláves FN F7. Barevné podání displeje není vůbec špatné, ale zejména ve vertikálním směru trpí špatnými pozorovacími úhly a budete tak muset přesně nastavovat jeho sklon pro udržení věrných barev. Nad displejem je v lesklém rámu umístěná webkamera o rozlišení 0,3 megapixelu a mikrofon. Klávesnice je standardu chiclet s oddělenými klávesami a nabídne dobrý stisk s mírně vyšší hlučností. Proti rozložení kláves nemám výhrady, příjemná je i jejich velikost. Musel být pochopitelně obětován samostatný numerický blok, ale to je daň za plnou velikost kláves. Touchpad je v jedné rovině se základnou, je možné jej vypnout kombinací kláves FN F9 a podporuje multidotyková gesta.
Tlačítka touchpadu jsou vyrobena z lesklého stříbrného plastu, čehož se výrobce jistě mohl vyvarovat, stejně jako použití lesklého rámu v okolí displeje. Naštěstí to jsou jediná místa, která budou přitahovat škrábance a otisky prstů. Pod touchpadem se nachází sada indikačních diod a půjdeme-li ještě níž, dostaneme se až k reproduktorům, které mají vzhledem k rozměrům docela plastový zvuk a přehrávají pouze výšky s náznaky středových tónů. Nad klávesnicí jste jistě zaregistrovali tlačítko pro zapnutí a vypnutí počítače, ale zde je ještě jedno tlačítko a já nyní počítač vypnu a podíváme se, k čemu tohle tlačítko slouží. Po stisknutí tlačítka, které ve Windows slouží pro přepínání napájecích profilů, notebook nastartuje do odlehčené distribuce Linuxu zvané Asus ExpressGate. Můžete tady dělat několik základních činností, mezi které patří například prohlížení fotografií, brouzdání po internetu nebo hraní jednoduchých her. Můžeme si ukázat například prohlížení fotografií, je to takový jednoduchý prohlížeč se základním slideshow. Je tady taky kalendář, nějaké odkazy na internet a tak podobně. Prohlížení internetu je jedno ze smysluplných využití podobné technologie a na to je zde určen prohlížeč Firefox s podporou Flashe. Můžeme se podívat, jak tady vypadá například titulní stránka živě.cz. Vidíte, že všechno funguje. Můžete například sledovat i videa z YouTube, ale pokud by vás zajímalo, proč je obraz takto deformovaný, odpovědí bude fixní rozlišení, které neodpovídá nativnímu rozlišení displeje. V nastavení, které s uživatelem komunikuje pouze v angličtině, jej bohužel není možné změnit. Aplikace ExpressGate v tomto podání tedy dle mého názoru postrádá větší smysl. Asus U36EC je celkově vydařený a dobře zpracovaný notebook, který uspokojí především zájemce o počítač s nízkými rozměry i hmotností a vysokou výdrží na baterku. Připočteme-li kvalitu použitých materiálů a tiché chlazení, jedná se o dobrou koupi a to i za cenu okolo 18 000, které utratíte za testovanou variantu s i3. Já se prozatím loučím, takže se mějte hezky a zase někdy nashledanou.